Ano, vážení diváci, vážení sportovní diváci, tisíci branka černé perly kopané, Pelého visí ve vzduchu. Kdeže visí? Já nic nevidím, Hurvínku. Prosím tebe, neptej se tak hloupě, to je řečeno obrazně. A neříkej mi Hurvínku, jsem Pelé. Snad želé, ne? A proč si želé? Koukej, Máni, už i toho žerika nudíš. Jednou tady jsi jako obecenstvo, tak se prosím chovej sportovně a zdrž se poznámek. Tak, Pelesičky, stáč! Žeriku, kam zas jdeš? Žeričku, nech tu bačkoru na pokoji. Šmanko, te pochop, Máni, to není bačkora, to je levá tyč branky. Je? Brankář Žerik cloumá levou tyčí? Žeriku, nech toho a okamžitě do brány. Slyšíš? Au, se přerazím. Zakop si o kecku. A to není kecka, kecka seš ty. Tohle to je pravá tyč branky. Tak Žeriku, bude to? Jo. Tak pozor. Želé se znovu rozbíhá. Celé. A pozor. Gól. A dost povídám. Nemůžete si hrát trochu ohleduplně? Kdo má v tom rámusu zodpovědně pracovat tadyhle? Ach jo. Nezlobte se, prosím, pane Spejble. My jsme si ani nevšimli, že pracujete. A co, prosím, pracujete? Je to totiž jaksi nadšen. Ale nic, Máničko. Já tadyhle jaksi, žána bych tak řekl, luštím inzeráty. To je jistě velmi namáhavá práce. No to bych prosil. Je to samá zkratka a kdo se v tom má vyznat? No prosím, hele, třeba tadyhle. Čti, Máni, no? V škol prodzán No, vidíš, není to úplný hlavolám? A navíc jazykolám, když tak Máničku poslouchám. No jo, abys ty hned neměl připomínky. Ju, to je legrační inzerát, hleďte. No. Cirkus Jumbo hledá k okamžitému nastoupení psího akrobata, cvičeného ve zpěvu, přízemní a počkej, máš rozum, chceš převrátit stůl? Kde, jo, tadyhle. Ve zpěvu, přízemní akrobací a provazochodectví. Podmínkou je... No to už mě nezajímá. Ju, to budeme mít život. Hurá! Co tady vřeštíš jako pavián? Tati Máni, já to jasám. Náš Žeriček nastoupí do cirkusu Jumbo jako psí akrobát. Žery, co ty na to? A my se aspoň nebudeme muset učit, protože budeme s Žerikem cestovat po světě. No tak řekni, Máni, nemám to kluka střeštěnýho. Hurvínku, ty ses dočista zbláznil. To je náhodou bájonápad. To je nejbájovější nápad, který mě kdy napad. Žeričku, začneme i hned s nacvičováním. Žery, k noze. Taťuldo, tatínek těch novin. Nech mě alespoň v klidu dočíst ten inzerát. Máni, zapojte se. A co máme dělat? Jo, to by mě taky zajímalo. Taťulda mi bude dělat asistenta a... Asistenta k čemu? Vážení, stojí před vámi slavný cvičitel Hurvinos Spejblbulos se svým čtyřnohým přítelem Žerikosem Haťafárem. Ještě nějaké dotazy? A co si, pane cvičiteli, vymyslíte pro mě? Ty se nám budeš, Máni, starat o kostýmy. Jej, Danánky, tak já budu dělat kostýmovnici. Kostýmérku. Tu taky. Tak. V tom případě bych prosila nůžky, lepidlo a krepový papír. A to budete zírat, jaký kostým Žeričkovi vystřihnu. Prima, tak si paní kostýmovnice... Kostýmérko. Paní kostýmérko, dejte do výroby kostýmu a my začneme s nacvičováním. Ano. Tati, kam zas jdeš? Ale chci si konečně dočíst ten inzerát. Nic takového, jednou seš mým asistentem, tak se nevzdaluj z pracoviště bez mého souhlasu, jasné? No tak dobře, jak si přejete, pane cvičiteli? Žery, začneme s nácvikem zpěvu. A já? Vy, pane asistente, udávejte tempo. Prosím, a bude to? Skákal pes. Dobře, tak připravit, Žeriku, S, 2, 3. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. No, Žery, pěkně po mně, no tak. Pozor, skákal pes přes oves, přes zelenou... Dost. To není zpěv, to je vití šakalů. Tak znovu. Pane asistente, předspěvujte vy, ano? No tak prosím, Žeričku. S, 2,
tři. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, no na klob. Senza, no jde to líp, než jsem předpokládal. Zpěv máme, podmínka číslo jedna je tedy úspěšně splněna. A jaké jsou další požadavky na psího akrobata, pana asistente? Prosím, pane cvičiteli, hned nahlédnu do inzerátu. Ano, tady to máme. V oboru zpěvu, v přízemní akrobacii a v provazochodectví. Podmínkou však je... Stačí, stačí, pane asistente, vraťte se prosím na své pracoviště. Ach jo, já ten inzerát snad nikdy nedočtu. Není také třeba, co vědět, chceme, to víme. Tak tedy, nácvik přízemní akrobacie. Kde je zase ten pes? Tady, tady, pane cvičiteli, tady je ve své garderobě, už je připraven. No ne, tobě to sluší. Ježeriku, co ti to ta mánička vystřihla za kostýmek? To koukáte, co? Teď máš mašle ještě větší, než má mánička. To víte, nešetřila jsem materiálem. A v té sukničce vypadáš jako baletka a ne jako psí akrobát. Řekni, Žery, ať si si, jen když nám to sluší, viď? Tak pojď ty, fešáku, a nezakopni si o nohavičky. Dávejte pozor, tohle to je jako manéž, tady ale odsaď až odsaď, a tamhle odtamtaď až potamtaď. Pan asistent si laskavě klekne tadyhle doprostřed. Žerikovi dáme židli na čumák a bude balancovat. No počkej, a proč tady mám klečet? Protože budeš ve spod. Ve spod čeho? Ve spod toho balancování. On bude žerit s tou židlí na mě? Přesně tak. A na té židli bude sedět mánička. Ať se lidi zblázněj. A ta mánička taky na mě? Ne, na židli. Ať se lidi zblázněj. Nebesíčka, hurvínku, ty nás všechny připozabiješ. Klid, ticho, soustředit se. Žery na taťuldu. No, židle na žerika, mánička na židli. A hop. Já to nevydržím. Vydržte! Jej, Dananky, já jsem celá potlučená. No jo, a co mám říkat já, když jste se sesuli všichni na mě? No, na poprvé by to ušlo, ale byly to pro mě nervy. A dej pokoj, vždyť nás všecky zmrzačíš. Hurvínek nikdy neměl připadnout, prosím, na tenhle nápad. On nikdy neměl rozum. Šmankote, co to zase chystáš, Hurvajs? Nebezpečí je mým povoláním. Tak prosím, pansko, pokračujem, nebudu přestavby dělat za vás. Pane asistente, jednu židli. Semhle? Kde je ta ťulda? Moment, tady v tom inzerátu je napsáno... Nech inzerát inzerátem, ta ťuldo, a podělat záchranu. Počkej přece... Máni, ano. Máni, hele, čti, podmínkou je... Jú, já jsem z toho šokovaná. Co je zase? No ty jsi ten inzerát nedočet do konce, no Máničko, čti. Ano, podmínkou je, aby ten psí akrobat byl Bernardín. No, a Žerik? Žerik je fox terrier. Vy, Žerik.